To jsem moc nepochopil upřímně. Stop, chviličku stop, aby jsme si to srovnali. Já si to stejně srovnat neumím. Teď se začínám ztrácet a já se nechci ztrácet v tom příběhu. Dobře. Události, které se staly, jsou jasné. Už jsem přišel o 3 lidi dohromady. Proč ale teďka ten doktor nadával tomu psychopatovi? No počkej, ale doktor mi celou dobu dává, lidi, teď jenom abyste se v tom nestratili vy, na uchu mám Strakose 87 King, takže ještě to konfrontuju i s ním živě. To chápu, jakože to třeba tak nechtěl, ale ten doktor celou dobu dává otázky mě, celou dobu se mě ptá jakoby na věci, které si myslím, že nějakým stylem 100% ovlivňují příběh. Nebo ovlivňovali. Chápu, že teda třeba on je v nějakém spojení s ním, ale krucinál, teď stejně. Když přemýšlím o svých volbách, tak jsem si vybral Ash, tyjo, tam na tom papíře a podobně. A on to tak nechtěl a on... Tak jo, jdeme pokračovat, jdeme hrát dál. Previously. Já jsem se u toho lek znovu, vole, úplně zbytečně. Sam? Oh god! Chris, the choice is yours. Hello? My god, we need help, please! Oh! What the fuck? No! Emily! Ale řekl bych, že se pomalu a jistě blížíme ke konci. Tak jo, kapitola 7, Violence. 4 hodiny do svítání. Hele, teď se vyvíjí konečně příběh těch. Počkej, co to je za blbost, jak může být Mike živej, teď Mike. Ne, Mike ne, sorry, moje blbost, Mike žije. Tak zase budeme asi skákat do vzduchu. Já opět zdravím všechny, co si udělali čas a přišli se sem podívat. Furt tady tak skáčete různě, doufám, že se zapojíte taky třeba do chatu a trošičku pokecáme. Zdravím. Všichni. Listen, this guy who you're talking about, he attacked me. He showed me these videos too. And one of them showed Josh being killed. Just ripped apart by this huge fucking saw blade. Jesus Christ, what the fuck is going on around here? There's a door here. It won't open. Celkem mě zajímá, jako kdo přežije nakonec, jestli mi vůbec někdo přežije. Zatím to vypadá, že se všichni vyvraždějí nakonec. No tak jako to rozhodnutí taky mohlo dopadnout, takže jsem se nerozhodnout nemusel a zabilo by to oba, že jo? Majku, jdu za tebou, Majku, už jsem u tebe, doufám. Hey. Ahoj, Majku, jsem rád, že tu jsi.
Nice to see you too. What are you doing? Well, actually, the towel didn't turn out to be the best outfit for fighting off killer maniacs, you know? Do you mind, Mike? Mike, otoč se, ona by se ráda taky převlíkla. Buď gentleman. Ne, koukej! Mike. Okay. I'm into that. What's that? Is that crying? Tady zase někdo je slyšet, ty vole. Jesus. No! No, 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 get away! Oh, Chris. Chris. What the fuck? You've heard of blanks before. I mean, really? What? What? Hey, cože? Co to mělo být? Kdy tam ten se zabil. A tam ten už byl rozřízlej na půl. Co to je za píčovinu? Co to mělo znamenat, kurva? No. Shit. Shit. No. Au. I tam ten se odprásk přece sám. A toho, co měl tu masku teda na sobě, teď toho jsem viděl, jak se rozpůlil. Emily, zdrhej, jestli chceš žít, vole. Emily, zdrhej, vole. No, dobře, vole, nezdrháš, tak máš pohnátě, dobře ti tak. Top. All right. Now we're talking. Já nechci hrát nikde sám. Jasně, tmavá. Tmavá ulička, řve se tady a my jdeme dál. Kdo to tam stojí? Nestojí nikdo. Já už mám vidiny. Víták. Oh fuck. Já už ty vole nevím, kámo. Já už jsem zesranej, vole, až za ušima. Kurva, přestaňte tady furt někdo řvát. Už mě nebavíte. Držu buk.
Tady furt něco řve, vole. Ukaž svou sílu, vozejku. Ukázal svou sílu. Jak jde, jak mrtvá, ne to frajerka. Ona jde úplně jak zdechlá, ne ty vole, úplně ty vole, taková mrtvola ta ženská najednou. Vody vzdaná smrti. Jak se zapíná? Tamhle se zapíná, úplně jednoduchý. Tady aspoň tak to vypadá. Čo, vole, už! Prdele! Já bych byl se sranej, ty vole, slyšet takovýhle zvuky někde, ty vole. Jasně, ty vole, nemůžu jít, v pohodě. Na co bych někam chodil? Tady furt něco řve do hajzlu, to se mi nelíbí. Kurva, ať už to přestane řvát. Co to tady furt řve? Zasraný prdele. Já chtěl nahoru a jel jsem dolů. Další lepka, která tady zůstane. Ber to tak, frajerku, že aspoň víš, ty vole, jak dopadneš. To je přece v pohodě, ne? Co více může přát? Neřvi! Co to je za střeky, ty vole? Ty vole, frajerka, hustě silná. Weird. Really weird. Yeah. Ale chci tam ještě nahoru líst, nebo ne? Slyším ty skřeky. Já
Já se teďka leknu jako prase, já to vím. Dobře, tak ne. Ty vole, hraje si ta hra super i s hudbou, ty vole. Dělalo to napínavý efekt a nakonec spí. A to jde do hejzlu. Dobře udělaná hra, to se musí nechat. Jsi byť před sebe, blbko, vole! Ty vole, zase ta hudba je moc napínavá. Co se stane? Jdi radši. Utíkej radši pryč. Jo, paráda! Vybitej telefon. Co více ti může stát? A do prdele. Nejdu. Umřeme tady, Emily, viď? To bude lepší. Na co někam jít, Emily, bez světla? To je lepší umřít. Dobře, jdeme, ale ty... To bude lepší. Na co někam jít, Emily, bez světla? To je lepší umřít. Dobře, jdeme, ale ty... Já chci ten plamenomet, dej mi ten plamenomet, vole, jdu si pro plamenomet. Už mi plamenomet. Kde je plamenomet? Ne pochodeň jenom, plamenomet chci. Máme zprovozněný výtah. Tak úprkem do výtahu honem, nebudeme čekat na nic. Nebudeme na nic čekat, honem do výtahu. Honem do výtahu. Ale Emily, musíš ty vole běžet, nej, tak budeš za ně, honem do výtahu. Honem pryč tady z toho Nusákova. Totem, ukaž co uvidíme. Co to tam bude za ruku? Co to tam bude někde za ruku? Co to tam bude někde za ruku? Viděli jste to? Co to je, co to je, co to je? Mate, já bych taky volal Meta. Mete, kamaráde, kde tě mám? Mete. Mám světlo. Honem ke světlu. Dobře, nemám východ, ještě. Fuck this world. Brejle. Jana. Ne, Haniny brejle, ne, prosím, nic, co připomíná Hanu. Nevím, co to znamená, možná, že si tady Hanna dělala čárky, ale chci jít hodně rychle odsud už. Lovely. Danger is my middle fucking name. Jo, nebezpečí je tvoje střední jméno, to teda nevím. Prostřední jméno, takhle. Já bych rád odsaď.
To jdu zpátky, ne? No jasně. Ona se rozběhla semhle, že jo? Tady našla hovno. Tamhle mi svítí barely. Fotka Hany. When are you getting your bath? Kurva, co musím ještě najít tady? Proč mi přijde, že tady jsem něco na tom furt neobjevil? Tak asi zpátky? Nebo ještě tamhle si někam nejde zajít? Jo? Jde? Ale tam se mi nechce! Tak v tuhle chvíli má ty vole ona větší koule než většina chlapů, já bych tam nešel. Jasně, vypadá to tu hrozně kamarádsky. Ne hovno, tady už jsem byl. Teď jsem šel zpátky, vole. Tak předtím jsem šel správně, sorry, moje chyba. Každopádně nemám to tu rád. Nemám to tu rád a nelíbí se mi tu. A mně se líbí bopatarata, hlavou moudrá, zlob se zlopatarata. Nechoď tam, nechoď tam, nechoď tam. Nechoď tam. Nechoď tam. Srdíčko, hezky. Ty dveře se mi vůbec nelíbí, tam byla někde ta ruka taky z podobných dveří, vole. Ne, dole nějaký oltář. Co to tam bylo? Kámo, tajemství. Ta panenka je hnusná takhle zblízka. To není panenka! To je Beth! Pryč odsaď! Utíkej! Ta panenka je hnusná takhle zblízka. To není panenka! To je Beth! Pryč odsaď! Utíkej! Kurva, utíkej! To nebyla panenka, to byla Beth. To nebyla panenka, to byla Beth. Mám ty vole doživotní ty lidi, co tady právě aktuálně. Doufám, že se bavíte. A smějete se tomu, jak vyvádím. Protože já nemám rád hororovky. Každopádně, pokud nemáte dané ještě sledování, tak nezapomeňte dát sledovat můj kanál. A u takovýchhle napínavých akcí budete neustále. Teda napínavých akcí u takovýchhle mýho dovádění. Kdo to je? Nesmím se hnout, nesmím se hnout. No!
Nemám světlo! Ztratil jsem světlo! Ne, jsem ve slepé ulici, nebudu žít, to... Dobře, schovej se honem, schovej se! Frajerko, schovej se aspoň! Dělej, ale! To vypadalo, že mě objevil asi. Josh! Tohle to, jak to, že ten Jay, teď jsem ho rozpůlil vejpůl! Very good. Every one of you, you got my name. And after all you've been through, good. Good, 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 good. I mean, how does that feel? Right? How does it feel? Do you enjoy feeling terrorized, humiliated? I mean, panicked? All those emotions that to vyskočím ty vole z okna za chvíli. Mám ho tady přímo po levý ruce. They didn't get to laugh it off. No. Nope. No, no, no. They're gone. I don't know if you noticed this, Josh. Chceš mi říct, že tohle to všechno byl zase jenom pitomý prank, ty vole. Come on. It's good to get the heart racing every now and then, right? And race they did. I mean, every one of you just pitter-pat. A kdo je teda ten magor s tím plamenometem? I mean, no detail too small, no opportunity missed. It was such a delight to play the dobře, puppet tam vysvětluje to, že to teda nachystal von. On tam měl svoje tělo daný, ty vole, jako udělaný. God, that shit was expensive. And no retakes. Nope, nope, nope. Only double takes. Oh, you should have seen your faces. Hook, line and sinker for every little stinker. Josh, why are a co kdybych se býval vybral opravdu, ty vole? He's got no clue. He's out of his fucking tree. He's definitely off his meds. Oh, come on, you guys. Revenge is the best medicine. You're done. Jakože to udělal jako pomstu. What? Come on, you guys are all gonna thank me when you guys become internet sensations. Wait, what, what? Oh, you better believe this little puppy's going viral, ladies and germs. I mean, we got... unrequited love. We got blood. I don't think there's enough hard drives in China to count all the views we're gonna get, you guys. What are you talking about, you asshat? Jessica's fucking dead. What? Did you hear me? Jessica is dead. You are gonna fucking pay, you dick! Teď mu řek, bo, že Jessica je mrtvá, bo. Ah! Guys! Guys, come on. Seriously, this is crazy, you know? Shut up. Why'd you hit her, man? Huh? Why'd you the fucking hit her? Ah! What are you talking you about? You punched Ashley, you piece of shit! Mm. Oh. I got so mad. You don't hit a girl. You just don't. Dude, Chris. Bro, I... And I'm not your bro. Where are we going? Where are you guys taking me? Locking you up, bro. What? You can't do anything stupid before we call the police in the morning. Come on. I didn't do anything. Are you serious, bro? Jo, tak já nevím, tenhle ten možná fakt dělal jenom prank a tam ten s tím plamenometem je nějaký divný, nebo teď tyhle. Co je Scott, you deserve this? Deserve. Co je deserve? Nevím, co je deserve. Říká, že to neudělal, tak řeknu deserve. Are you insane? Like really? Do you not understand what you've done? I'm a healer, man! I bring people together! Not like you assholes. That's enough. Wanna see. You're stop talking! You are ah! Dude. Ah, it's not my fault, you suckers can't take a joke. Oh wait. Did I hurt you? Did you feel a little bit of pain? Right now? I am so sorry! Ah, stop it! Jesus, dude. Stop! Michael! I'm sorry, man. I can't tell you how sorry I am.
that something happened to Jessica, but I swear to you, I have no idea what happened to her. Shit, Mike, this... something feels really wrong here, man. Are you joking? I'm just having a really hard time at figuring out that he would, like, do anything to hurt Jess. I saw what he did to her with my own eyes. This is her blood. But can't we all just get along? Damn it! Not dicking around. Co když je tam vážně teda nějaký Magor a jenom to vyšlo blbě na to, že on zrovna udělal taky prank. Sešlo se to prostě. Já vím, že je to hodně blbá náhoda, ale... Neříkám, že i tak ten prank byl dobrý. Udělal hrozně pitomej prank a zabil bych ho za to asi taky, ale... Já si myslím, že on fakt nikoho nezavraždil. Stuffit, you're the biggest coward there is. Uh-huh. I did something. I made you believe in the world I created. And I showed you parts of yourself you were too afraid to visit. You manipulated us. You tricked us. You hurt your friends. And you did it all while you hid in the shadows. You're a coward, Josh. That's all you are. No, to třeba nemusel být on na nějaký z těch bláznů, že jo? Okay, tie me up now, okay. Stay still, right, man. Right, still. Okay, and tie him up if they just wiggle around. Josh, dude. I leave me a little wiggle room, huh? What does it take to strike you? Oh, not so tight, okay? Not so tight, okay? Get wiggle around. Those plastic ties, that's where it's at. In God's name, is he talking about? This is hard to watch. You ever see this kind of shit before? Oh, I've never seen him like this. Your money back. Everybody's stupid. Chris and Ash. Chris is an ass. Ashley's a dum-dum. I'm sorry, what did you say? Well, I said you're a dummy. What is wrong with you? Oh, Ashley. To by mě tak zajímalo, co se mě době. Oh, I never imagined in my wildest dreams that you liked me. Stop. You know what that sound is? It's the sound of never kissing Ashley, you pussy! Stop! Yeah. Jo, on začíná být jako trošku agresivnější, když mi sleep with Mike. I mean, at least he's got some notches in his belt, you know? He'll treat her right! You're fucking pathetic, Christopher! I'm gonna beat his head off. Don't listen to him. Not worth it. Hey, Mike. Mike! What? What happened with Jess, Mike? You know what happened. No, I don't. I got a problem, Mike. I don't remember killing Jess. Just se nepamatuješ, že bys zabil Jess, teda jako... I feel like I would remember killing her, you know? She's so soft. And she's probably got a really tight bod. Shut your fucking mouth! Já bych teda nejradši ty vole zabil toho. Seriously? What? Did you think I was gonna shoot him? Mě zajímá totiž, co chce dál tamten... Can we order pizza? You sure you're okay? Yeah. Don't wanna know everything's fine back there. Yeah, you're right. See you in the morning. Are you on the list?